Pěkné odpoledne, jsme zpět. Soud propustil lobbystu Romana Janouška předčasně z vězení. Janoušek už dříve žádal o podmínečné propuštění. Obvodní soud mu žádost zamítl s tím, že se ještě dostatečně nepolepšil. Podnikatel ale proti tomu podal úspěšně stížnost. Janoušek si původně odpykával 4,5 roku za mřížemi za nehodu způsobenou úmyslně a pod vlivem alkoholu. Dohromady si tedy odseděl 2,5 roku. Z dalších podrobností mohu potvrdit, že soudem byl příslušné věznici zaslán příkaz k propuštění jmenovaného na svobodu. A před ruzinskou věznicí máme našeho reportéra Matyáše Bubeníka. Matyáše, pěkné odpoledne. Řekni nám, už je Roman Janoušek na svobodě? Pěkné odpoledne. Tak co my víme, tak zatím je ještě stále za zmy ruzinské věznice. Čekáme tady na něj ještě spolu s dalšími novináři, jak vlastně můžete vidět i tady za mnou. Já ještě abych připomněl ten průběh celého této kauzy, tak ta začala v roce 2014, konkrétně v dubnu, kdy Janoušek pod vlivem alkoholu narazil do auta vlastně svým vlastním autem a poté přejel ženu, která se snažila zabránit mu v tom, aby o té nehody ujel. Na základě toho byl obžalován z pokusu o vraždu, ale odsoudili ho pouze za ublížení na zdraví a řízení pod vlivem návykové látky. Ten trest byl, jak už tady zaznělo, 4,5 roku, ale odpykal si pouhých 2,5 roku. A to proto, že brněnská justice ten jeho trest opakovaně přerušovala kvůli jeho zdravotnímu stavu. Podle lékařských posudků, totiž po operaci hlavy, kterou on prodělal, poranění mozku, a tak měl nosit ochranu hlavy, nosit berle a měl mít odborný dohled. Poté, co ho ale propustili na základě těchto posudků, tak se ukázalo na základě sledování, že i přesto, že to neměl dělat, tak chodil na plovárnu, jezdil na kole a dokonce se i bez berlí ukázal i v Alpách. Proto se potom vrátil do vězení a až vlastně letos podal žádost o předčasné propuštění. Tu soud zamítl, ale Janoušek si na to rozhodnutí stěžoval, tomu potom soud vyhověl a dnes ho mají právě předčasně propustit. A my na to určitě budeme dál čekat tady před ruzinskou věznicí. A na tuto horkou novinku už samozřejmě reagují sociální sítě. Ty pro nás sleduje Karolína Hoše. Karolíno, hezký den. Tak co si objevila už tomuto překvapivému možná rozuzlení celé té kauzy, o čem lidé tedy teď debatují? Dobré odpoledne. Těch reakcí je tam v tuhle chvíli opravdu moc. A když bych měla nějak pomenovat souhrně tu emoci, tak je to především takové rozhořčení, by se dalo říct. Po případě, jak je nám Čechům zvykem ironie. Já teď některé ty komentáře přečtu. Podíváme se na první komentář. Velké vítězství ODS nad loží a nenávistí. Takže se nabízí otázka. Zdali všichni, kdo z hulení srazili někoho autem a ujeli, budou z vězení propuštěni? Odpověď je jasná. Pokud se jmenujete Roman Janoušek a jste kámoš s funkcionáři ODS, tak samozřejmě ano. Tvrdé obvinění uživatele pochybuji, tedy jsem. Další příspěvek je více ironický. To už je takový místní folklor. Lyžovačka přichází, Janoušek z lochu vychází. To je pravděpodobně narážka na to, že to poslední propuštění bylo pravděpodobně taky v podobné sezóně. A ještě když se podíváme na další příspěvek, tak uživatelka Já píše, Janoušek si vysimuloval propuštění. A poslední příspěvek je takový pokus o vtip a naráží na vlastně prezidentského kandidáta, bývalého premiéra Andreje Babiše. Babiš pochopil situaci a začal si zvykat na takzvaný luk Janoušek. Tolik příspěvky ze sociálních sítí, samozřejmě my to budeme dál sledovat, přidáme i třeba politické reakce, které by se tam měly každou chvíli také objevit.